Možná již v průběhu letošního roku začnou být nesprávně parkující automobily z chebských ulic odtahovány. Radní totiž na svém posledním jednání uložili veliteli městské policie vypsání výběrového řízení. Takže měl by být vybrán podnikatel nebo provozovatel odtahové služby, který na základě pokynu městské policie, případně policie České republiky, bude provádět odtahy vozidel. Město přitom počítá s tím, že parlament v dohledné době schválí novelu zákona o obecní policii, která by měla rozšířit pravomoci městských strážníků, a to včetně rozhodnutí o odtažení vozidla. Chebská radnice původně uvažovala o tom, že si bude odtahy prostřednictvím městské společnosti Cheteze zajišťovat sama, ale kvůli vysoké pořizovací ceně odtahového vozidla, která je téměř 1,5 milionu korun, od tohoto úmyslu nakonec upustila. My jsme třeba zjišťovali například v Ostravě, že dneska je tam 8 až 16 odtahů denně, takže asi by nebylo hospodárné to vozidlo kupovat. Pokud vše půjde bez komplikací, mohlo by se s odtahováním nesprávně parkujících vozidel z chebských ulic začít nejdříve v říjnu letošního roku, v každém případě pak od počátku roku příštího. Cenu, kterou neukáznění řidiči za odtažení zaplatí, město dosud nestanovilo.